A ne to. Ano, sorry. No stačí. A tak jdeme jak potom. Hotovo. Nám běže. Jenom trošku. Musíš Dominičku jen trošičku. Maminka, mintička. Dominičku. Trošičku. Co furt točíš? Fucking baby. Do šíta! Sajko. Sajku. Představ se nám. Já jmenuji se vědkyně Uršula. Jsme Aluša vlastně. Ježíš, to je debil. Já, Dominik. Asi se vám to nebude líbit, ale jmenuji se Petr Šoustal. Jmenuji se Igor Hnízdo. Co myslíš? Zdeň? Hej, tak Coca-Cola je. Hej, jsem vynázl na zakopení. Takhle se zneškodně švansadat. Co? Ty to točíš? Hlavně to nejde na nějaké pornostránky. Hele, bazén, voda. Máš Bazén, voda. Na kupání. Už netoč. Ne, cenzura. Nebo chodítka voda. Co mám teď? Takže to máme Niagarské vodopady. Bouchy? Co mám teď zmačknout? Niagarské... Jak to zapnu, tak to myslím netypo. A jak? Co bylo, že by takový tím OK? Jak tam je? Co ti nevypla? To vypni.